Čau, zítem konečně u dalšího videa z téhletý série, kterou máme s klukama z HAL 3000. Dneska se podíváme konečně na PUBG a rovnou se v tomhle videu podíváme na oba dva počítače. Jak na levnější Mega Gamer, tak se podíváme taky na Elite TI Mature 2.18, který je vodost nabušený. Podíváme se teď na Mega Gamera, který zase ze začátku začínáme se vším na Ultra, za Play vesing, za Play Motion Blur, všechno je úplně daný na Ultra a můžete vidět, že ty FPS nejsou úplně špatný. Když běháme po zemi a nic moc se nějak neděje, tak máme v okolo 40, od 40 do 60 FPS, jak to kolísá, takže není to úplně na 60 gameplay, ale kdybyste samozřejmě stahli pár věcí, které nejsou potřeba na Ultra, jenom to testuju na Ultra, tak by vám to jelo naprosto v pohodě, ale na Ultra ta hra na Mega GameRou, který má v sobě 1050, 16GB a i5, tak šlape docela v pohodě mezi 40 až 60 FPS. -kama. Další věc, co jsem udělal, jsem přepnul všechno na kombinace Verilou a Ultra. Když se podíváte, tak můžete vidět, že jsem nastavil anti na Ultra, protože ten moc nežere, post na Verilou, Shadows na verilou, Textures na Ultra, ty jsou pouze na procák, to je úplně v pohodě. Efekty na verilou, Low, folieč na Very low, View Distance na verilou. Nenechal jsem zaplay V-Sync ani u Ultra, nechal jsem ho vyplay, ale pokud hrajete sami, tak si ho zapněte, protože V-Sync vám to lokne účití určitý framey a je to mnohem víc stabilnější a nežere to tolik počítač. Takže neměl jsem, když jsem tohle točil, tak jsem neměl nastavený V-Sync, ale doporučuji ho zapnout, pokud na tom hrajete. Je to lepší. A tady už můžete vidět, že ty framey jsou úplně v pohodě kolem stovky, takže tohle je úplně v pohodě hratelný na 60 Hz display, úplně v pohodě si zahrajete naprosto v pohodě, myslím, že byste s tímhle nastavením mohli bez problému i streamovat nebyl by to vůbec problém takže na takovou kombinaci Verilou a Ultra si zahrajete úplně bez problému mega gameru, který je cenově dost přijatelný a ty počítače vš, jsou teď ve slevě o 2000 korun Jo? jsou zlevněný o 2000 korun, takže se podívejte, dole budete mít odkaz. Takže takhle bychom si otestovali Mega Gamer, FPS jsou naprosto v pohodě, teď se budeme podívat na Mature 2018 Elite TI, na kterým to šlape velmi v pořádku. Takže samozřejmě začneme zase tím, že si všechno dáme na Ultra s vyplým vesingem, ale doporučuju ho mít za play, ale všechno si dáme na Ultra i s motion blurem a můžete vidět, že ty FPS se drží okolo 80, když jsme normálně na zemi, když jsme ve vzduchu, tak ty FPS byly na stovce, ale jak dopadneš, tak je to na 80 fps, což je v pohodě, nebo jakoby zahraj si to prostě v pohodě a v tomhle ultra nastavení bys to mohl i streamovat. Je to prostě přijatelný, těch 80 fps je hodně dobrý, když si zapneš VSync, budeš mít stabilně pořád 60 frameů, což je mnohem víc plynulší, než kdyby si to nechal s těma 80 fps a odemčený, protože už to bude mít nějaký, bude, bude tam prostě dropy frameový tam budou a takhle, ale neprojeví se to v peskách, ale pocítíš to v tom, jak to hraješ. Když si zapneš v sync nebudeš to cítit, ty lagy. Takže na ultra úplně v pohodě hratelný. Teď si přepneme opět na nastavení Verilou Ultra. Tady můžete vidět, že ty FPS jsou v Zahraj si na v pohodě 144 Hz display, kámo. Prakticky si i myslím, že ta hra je lokla na 144 Hz, takže přes 144 frameů se nedostanu. Takže prostě max je tam těch 144 frameů a přesto se to nedostane, i když jsem měl vyplay Basing. Neměl jsem v tu dobu 144 Hz display, takže to nebylo tím, ale ta hra mě prostě nepustila přes 144 Hz, ale myslím si, že by i chvílema přes těch 144 Hz to dala, ale, nebo 144 FPS to dala, ale nedala protože to bylo prostě loklý přímo ve hře. Takže tady na to nastavení si na, na, na Mčr Elite Gameru zahraješ naprosto v pohodě, je to krásně čistěnký, nejsou tam žádný dropy pod stovku, vždycky to jede nad stovkou. Když si s ním ještě jakoby pohraješ, trošku si tam třeba něco zvedneš na médium, nebo takhle furt by si se měl úplně v pohodě držet nad stovkou, takže ta hra bude i hezčí, ale jestli chceš jakoby 144 fps a hercový gameplay, tak zvol tohle nastavení, možná si klidně zmenší i ty textury, když to nebude mít takový dopad na výkon, ty textury moc prakticky nežerou, ty neberou, neměly by brát nic jako zásadního, velkého, možná třeba 2 fps, ti přidajte všechno a jinak takhle si zahraješ naprosto v pohodě na tohle nastavení, Tohle bylo PUBG. V příštím videu se podíváme na Hunt Showdown, což je velmi náročná hra od Cryteku a je velmi hezká graficky a tam by se, ten počíta, tam, tam, by se tyhle ty dva počítače mohly krásně otestovat. Takže na Hunt se podíváme v příštím videu. Dole samozřejmě naleznete odkazy na ten počítač, jsou teď z veslevy, takže to určitě čekněte. A myslím si, že od 2000 sleva je docela dost v pohodě, takže dole budete mít na ně odkaz, budete tam mít i odkaz přesně, co v sobě mají, abyste si mohli zjistit, jak ty počítače jsou od sebe vzdálený a takhle. Takže čekněte popis pro více informací. Já se sama rozloučím, pokud se vám tohle video líbilo, nezbyt dát like, vůbec sdílet to do videa, my se uvidíme u dalšího videa. Čago.